Oh. A nemám tlumič. Důležité upozornění. Raketa Pauzvaj zažehne za 5, 4, 3, 2, 1. To jsem asi neměl. Pauzvaj byl úspěšný. Jo, to byl test, jenom. Zahajují předstartovní kalibraci. Co se tam děje? Posílám tam vojáky. Ne, neposílej. A, další test. To se úplně nepovedlo. Nehledě na to, že oni měli nějakou konverzaci. A dobrá. Dobrá, jenom se pojáme v rychlosti sem. Zavřeno? Aha. Bu. Takže musím tím. Výtahem. Palivo doplněno. Já jdu dolů. Kontrolujte bezpečnostní uzávěry. Teoreticky, jak vyskočím, tak bych měl letět dolů díl, než letím nahoru, no. A tak víte jak. Ps. Čirý amatérismus. Žádáme velitele o potvrzení uvolňovací sekvence. Je tam někde? Ne, nikdo tu není. Hele, nepřijde vám to tady podezřelý. Jdem. Musíme zachránit Londýn před V2. Žádáme všechny vedoucí pracovníky o kontrolu údajů. Zážeš za 2 minuty. 2 minuty? Jo, přesně mi vyšší náboje. Ale malé mě to rozmačkalo, ten výtah. Jděte sebou. Nechci tady trčet celý den. Jo, to je všechno. Zážeh za 1 minutu a 30 vteřin. No sakra, on se myslím vzdával. Pardon. To na mě nebylo úplně hezké. No tak, co se dá dělat? Zážek za 1 minutu. Alarm! Bůh ti nepomůže. Stiskl jsem to velké červené tlačítko. Start přerušen. Bezpečnostní složky na místa. Všem odpalovacím kontrolorům V zbraní od zástupce říšského ministra Unge Šikta. Krátce po vylepšení telemetrické konzole MK14 a novou verzi 2 ultra vysoce kontrastního elektronového zobrazovacího panelu nastane náhle příval symptomů podobných zelenému zákalu, hlášený operátory telemetrických konzolí.
Ačkoliv naše studie vykazují, že jsou tyto symptomy přechodné a ve většině případů z krátkodobou průběhu, rozhodli jsme se i přesto vydat speciální ochranné brýle všem operátorům konzolí. Žádné využívání těchto brýlí velmi sníží tyto projevy přechodného vysílání poškození. Wolfgang! Vetřelec na základně! Jawohl! Na základně! Všechny bezpečnostní složky na místa! Nein! Ich bin BJ Blazkowicz. Tady bude spousta Němců. Haha! Co, zbuď mě, nebo co? Vytáhni tu blbou. Au. Wunderbar. V2 kaputt. Ich bin random French. Choć mam tak malo żywota. Oh no. Guten Tag. To nebylo na mě asi. Hej vojáku, musíš jít tudy, to nebylo na mě, já jsem se schválně vracel. O bože, ty jsi tak neschopný, Deutsche Soldaten. O. Jawohl. Bom, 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 bom. Otevři dveře. Já jsem to všechno pobral, škoda. Hoho! Co to bylo? Wow, shit. Šel jsem s špatnými dveřmi. Oh no, musím se vchatit. Proč mluvím francouzským přízvukem, když BJ Blazkowicz je polského pufotu? Nemám sebe menšího ducha. Oh nein. A se nedostanu zpátky nahoru. Co teď mám robit? Já jsem si to rozbil. Oh nein. Takže by... O šajze kace. Loading. Echo! Wunderbar. Tak pro velký úspěch ještě jednu. No tak, rychle. Ježíku, nespadni tam, prosím tě. Au, ty německá soldatesko. Tak, opatrně. Wow. Zvládl si to jako bochec. Prosím tě, quick save. Guten Tag, Deutsche Soldaten. Oh. Nein. Stopp, Schali. Es ist Oberführerovi Wilhelmovi Strassemu. Od... Oh, Himmler. Můj drahý Willy. Skládám ti poctu za úžasnou práci tvé vyspělé V-zbraňové divise. Dá se říci, že úspěch tohoto projektu přečil veškerá očekávání. Právě jsem dočetl poslední zprávu o testování raketoprálu Cobra. Jednoduše řečeno, unglaublich. Nemohl jsem být s výsledky spokojenější. Bohužel, nejsem už tolik spokojen s tvým výkonem na dalších projektech. Aby nedošlo k omylu, operace Resurrection je momentálně nejdůležitější probíhající projekt Reichu.
To platí zvláště poté, co archeologický tým objevil třetího temného chytiče. Očekával jsem od tebe nejméně maximální úsilí. Upřímně doufám, že ti již nebudu to muset znovu připomínat. On přece nebyl teplej, toto chopím. Tvůj ha-ha. Já nevím. Jdem. Guten Tag. Scheiße, ich bin unter Attack. Nein. Děkuji. To si zaslouží Gamesave. Slyšel jsem tě. Klopčáku, au. Já nebudu stát, chyti mě. Mike v prdeli, super. Jo, to byl konec mise. Já jsem si právě říkal. Radarové zařízení. Pokračuj skrze vnější tábor na, po cestě k X letecké základně, kde najdeš raketoplán Bachem 317 Cobra. Je jasné, že po zničení vnějšího tábora raketové základny bude plná pohotovost, takže použij veškeré možnosti k likvidaci odporu během cesty. Také je ve vnějším táboře nová MVX MK1 radarové zařízení. Jo, nové. Mačarska zničí ty dříve, než budeš pokračovat do X letecké základny. Německé hnutí také hlásí něco Himmlerových vojácích Černé stráže, které jsou poblíž základny. No jo. To budou ti černí uniformovaní SSáci, ti byli docela Brutus. Proč bych stál? To mi Where are you, German? Tak jo. Au. Seš tu, hej. Tady není. Víte, co mě napadlo? Místo dohrání jenom s nožem, jenom s kopancem. To je bylo hodně brutální asi. 360 nouskou. Alarm! Tak ten mě dobře udělal. To já jsem machrval, jak já tam skočím. A ve skutečnosti jsem málem umřel, tyjo. Přišel jsem o veškerý brnění. Nikdo? Jenom chci říct, že jsem machroval, vyskočil jsem tam jako profesionál a malem jsem umřel. Amatérismus. Německý amatérismus. Zkusil jsi to. Wow! A je to. Chudák. Dobře no. Warlich find hurt meat. Jawohl. A je to očividně zdravotník. Tady. No jo, dívejte se. Kolik mi toho tady nechali kluci ušatí.
Tady bych se mu chtěl pomstit, tak jsem ho... Halo? Ha! Já stojím a ty? Už to je základné jak svíňa. Tyjo, ještě že mi stačil ten jeden náboj. Někdo po mně střílí. Au. No, úplně jsem to asi ještě neměl brát. Po kom střílíš, sakra? No. Helmuté, vole. Co je? Tu? Jo, oni to nejsou vykopávací dveře, ale do boku. Ha! Tady mám očividně jít. Musím něco dělat? Tak než půjdu... Vidíme se sáka. Jo, tady mám mít, tak moment. Šnel! Našel jsem tajné místo s Panzerfaustem očividně. Helena miláčka. Než, na tebe Panzerfaust ne, ale. Já stojím a ty? Když tohle je chudák obyčejný Wehrmacht... Ne, má SS-ácký znaky. Jsem chtěl říct, že to je obyčejný Wehrmachták. Dynamity, dobře. Kopenzí, víte, já? Aha. Aha. Přesně, na chleba se sa... Jo, o stovečku. Odsud jsem asi normálně přišel, že? Možná ne. Já stojím. Teď jsem trošku zmatený. Jo, odsud jsem totiž přišel, že jo? Jo. Openzí. Legold. Když ono, k čemu mi to vlastně je, že sbírám tady ty zlatá a tak dále, ty tajné místa, když stejně na konci nevidím tu statistiku, že? Bohužel no, moderní systém už to nezobrazuje. Tady něco? Huh, velké nic, super. Hej, počkej. Přijde vám to trošku zvláštní, že by tady nic nebyl? A tady mi to přijde jak ví, jak kdyby tady něco bylo, no a dobrá. Nebudem se zdržovat. O. Jo, to je radar, že? Možná, že na ten radar... Radši. Tak, to jsem to hodně zbytečně použil. To stačilo toto. Je to SS? No, jsme tam, jo. A ty? Ty mi přijdeš jako Wehrmachták, kámo. No, ale dobře. Ty konec konců máš problém.
všem radarovým velitelům. Po důkladné studii probíhající pod vedením ministerstva oddělení radiologické bezpečnosti se ukázalo žádné spojení mezi malou dávkou mikrovlnné radiace a zvýšeným výskytem poškození kůže a krve. Haha, teď zrovna sleduju Černobyl. Takže veškeré spojení s projevy zvracení, průjmu a padání vlasů z důvodu takového vybavení jsou nepodložené vystavení. Podle mínění ministerstva jsou současné procedury, u kterých jsou radaroví pracovníci naprosto v bezpečnostních limitech. Momentálně nedoporučujeme žádné změny. Wolfgang Ungeschickt. Zástupce říšského ministra, Bechlín. Hajzo. Já stojím. No, předpokládám, že to má být HALT! Nein? Tady mi zmizel ten, takže možná tady... Počka, proč by mi tady mizel ten? Tady je asi konec. Aha. Tak, v tom případě je konec. Shoot. Wow, mission accomplished. Allies win. Wins. Že jsou to spojenci. Vstup do experimentálního leteckého testovacího zařízení pro vnější tábor raketové základny. Na letecké základně je poslední model raketoplánu Bachem Bae A-317 Cobra v hangáru na severním okraji. Po vniknutí na leteckou základnu zeskryj veškerý odpor a pokračuj k hangáru Cobry. Musíš připravit Cobru na vypuštění, takže si prohlédni dokumentaci k proceduře vypuštění v zařízení. Až budeš mít Cobru a budeš ve vzduchu, pokračuj i hned zpět na leteckou základnu Osy na Maltě. BA-317 letí rychlostí přes 500 uzlů, takže nepřátelská letecká obrana nebude mít problém. To bych si řekl, jako nebude problém. Po přistání na Maltě okamžitě kontaktuj OSU, dostav se k instruktáži a dalším rozkazům. Good luck, have fun. Já si pamatuju ještě, že tady nějaká mise podobná v zimě. Ale toto se mi vybavil, protože tady vpravo jsem jednou umřel. Na mu takový dveří. Nevím. To je ona. Jenom taková poznámka, když se tahle hra odehrává. Alarm! 42, 43? Ne, tak si říkám, jestli by Němci měli... jako vůbec šanci něco takovéhle neutajit. Teda utajit, chci říct. A že by to tak jen tak měli tady postavený. Já stojím. A ty? Zase jsem to udělal, sakra. Još. Chudák je sesák. Tady tyhle dveře jsem myslel mimochodem. Au. Šávšice. No nebo šup to. Ach, nesmím se hýbat tak rychle. Máme jeden umělec. Což... jo, umřel, dobrý. Já jenom jsem si říkal, jakože...
Jo. To mají být V2. Jo. No dabá. Hlavně ten Panzerfaust mě potěšil, tak super, že toto. No a hned mám víc života, zase to uložím ještě jednou, třeba milionkrát, že jo. A ideálně, když máte autosave, tak hned poté si to uložit ještě jednou sám. Já je tam vidím. Čeští Němci jsou tak neschopní, že se netrefí. Další experimentální letadlo. Víte, co je vtipný, že to docela připomíná ten skutečný model, který Němci měli, nevím jestli hotový, nebo respektive oni to ke konci dělali snad i z papíru, ty letadla. Nebo ne z papíru úplně, ale... Sakra, tohle mi připomíná nějaký Messerschmitt, moment. Protože tohle by mohlo být reálný. Luftwaffe Experimental... planes, no aircraft. No, já jsem napsal malý jedno F jenom. Takový, vypadalo to fakt jak UFO, ale ne úplně. Tohle ne. Jo, toto myslím. Ono to vypadá trošku teda jinak. Ale ne, počkejte, určitě něco takového jsem viděl, sakra, i obrázek, jako ne tady ve hře, ale že to skutečně snad... ...mělo existovat. Že by to bylo HO-229? Jo, to je ono, ano. No vidíte, HO-229. To je v podstatě ono, no, akorát to má trošku menší křídla, to trošku jinak udělaný. A má to větší ty motory, ale v podstatě je to ono. Ale jo, prosím tě, střílej po mně, vole. Co? Verboten, prý. S okamžitou platností je vaření kafe v MK2 sekvenční palivové čističce striktně zakázáno. Každý, kdo byl svědkem události minulý čtvrtek minulý, může potvrdit, že přítomnost i sebemenší nečistoty uvnitř strážníků plavidla může vést k násilné chemické reakci. Každý, kdo toto nařízení poruší, ponese kruté následky. Jo, no, zapálíte mu koudelu prdele, ne? Kdyby měl střelovat čině. Odkuď? Asi nahoře, že? Vedle, kámo. Blbý, že když přebijím, tak nemůžu měnit zbraně. Jo, tady je konec už. Tady moc Němců teda na té základě nemáte. Tak mezi náma. Jsem ještě nic nečetl, ale to bude asi nahoře možná. Až už ala. Co jsem zapomněl sebrat?
palivo. Tak kde jsem nebyl? Vím, že jsem nebyl nahoře. Otázka je, jak se tam zpátky dostat teď. Protože... tak fakt nejsou dveře. No proto. Jo, verbote. Tady nebyla žebřík. Asi nevylezu, co? No. Možná bych mohl. Fakt ne. No proto. Co? Jsi tady čekal celou dobu. Ticho. Aha. Taky dobrý. Jo. Doufám, že mi to moc neublíží teď. Au. Ublížilo. Ty. Běda, jestli tady bude schovaný nějaký Němec. Je hajzl. Tak to byl ale čirý nechuťarnismus. Au. Au. Já stojím. Se jenom můžete trefit, víte co? Nevím kam běžel, ale vypadalo to minimálně zajímavě. Dobrá. To si robíš srandu. Když jsem se tam díval. Jo. Tady jsem to přesně chtěl načíst. A takhle to vypadá, když dostanete Panzerfaustem do rypáku. Okej, to hovado je docela přesný. To je vždycky zajímavý, že? Taková jako prostě relativně jako... Ani se na mě nedíval a už je po mně vystřelil, to je jaký dobrý. Aha. To je vidět, že umělá inteligence, no prostě musí být nějaký. Nějakým způsobem dělaná. Dostali. Vypadá to, že jo, ale mám 8 HPček, tak nevím, jestli to dám.
Respektive jak daleko se dostanu. Vypadá to, že je. Super. Takže šup. Co tady máme za tank? Jo, to není tank. Jo, má to složený křídla, ale myslím si, že to je taky jedna z těch věcí, které jsme viděli na těch obrázcích. Když jsem to googloval. Ne, vlastně kecám, dejte v... Co byl mnou, dejte V1. Ups. Hello. Tyjo, falší mi exi. To asi nepůsobí na něco. A mají FG-42. Hele, ať si pro mě přijdou, jestli chtějí. Takže i tato zbraně. Prosím, nestřílej. No dobře. Ta páka napravo otevírá poklo. Ale je zaseklá. Musíš jít do ovládací místnosti, která je pod dveřmi věže. Uvidíš tam otoční šroub. Musíš ho několikrát otočit, aby se dveře otevřely. Prosím, nech mě jít. Řekl jsem ti všechno, co vím. Dobře, Šmaro, klidni se, ne? Před vypuštěním. Před dokončením procedura musí být přednostně ukončena ke spuštění odpalovací sekvence. Zvednutí, tankování, opuštění věže. Jo. S ohledem na selhání našeho oddělení údržby při rozhodování v důležitých momentech, což vedlo k poškození dálkového pohonu dveří věže, je nezbytné zaměstnat záložního operátora odpalovací věže během veškerých operací vypouštění. K zabrání opakování se nešťastného incidentu v posledních týdnech jsem vydal následující rozkaz. Záložní operátor odpalovací věže musí pokaždé nosit funkční komunikační sadu a nikdy za žádných podmínek opustit blízkost ručního ovládání dveří věže. Doufejme, že se tato situace nebude opakovat a náš existující personál dokáže prokáže své schopnosti. Když máme se tady tancovat, jo, no. Potěšením mohu oznámit, že od zavedení směrnic Říšského ministra 174 povinného zavedení ochranných klecí pro všechny žebříky na vojenských stavbách náš průzkum ukázal překvapující 75% snížení zranění na žebřících. Nemusím ani vysvětlovat, jak důležité tyto statistiky jsou ve světle současného nedostatku pracovních sil. Musím vás varovat, že abyste nespadli do falešného pocitu samolibosti. Pouze skrze vaši neochvějnou píli může tento projekt dosáhnout naprostého úspěchu. Dobrá. No je blbý, že ta FG-42 je strašně pomalá. Jo, to je to stejný. To je to stejný taky. Natankováno mám. Hm.
Falším Jägre. Když to jsou, myslím, už ty černý uniformy, já říkám falším Jäger, ale... Jenom na základě toho, že jsem seskočili takhle. Faktem ale je, že to jsou ty černý uniformy. Jo. Tady to musím otevřít ručo. To jste asi viděli, že jsem se lekl. To jsem se docela solidně lekl. To nezastírám. Ale no tak. Počkat, tím pádem. Oh shit. Hej, blbe, jsem za tebou. Dobře. Já jsem se chtěl podívat, co je tady nahoře teda. Všechno je zelené, super. Takže tady mám vlastně, já musím jít na závěr. A tady uteču. Respektive odletím. Mhm. Tak naopak asi tohle, tak asi naopak tohle je ta kobra, i když to teda vypadá jako V1 trošku taková vylepšená, no. Já jsem si naopak myslel, že kobra je tam to, co tam stojí na začátku. A se úplně nepovedlo, no. Táhne mi na záda, zavřete, Jean. Stupte. Jacku? Agent přistál s kobrou před 6 hodinami na Maltě. Doufám, že je celá. No doufám, pane. Naši letečtí specialisté už jsou na cestě. Výborně. Tvoje hlášení už jsem četl, Jacku. Zajímá mě ale, co si myslíš o té operaci vzkříšení, o které Jerry stále mluví. O vzkříšení jsme slyšeli zatím dvakrát, pane. Nejprve u výkopu a poté na raketové základně. Jedná se určitě o pojítko mezi smrtonošem a paranormální divizí. Víc nevíme? Víc bohužel nevíme, pane. Co bys navrhnul? Šel bych přímo ke zdroji. Tím myslím přilepit se na samotného smrtonoše, a to přímo u něj doma. Máš na mysli ten tajný zbrojařský závod nedaleko Kugelštatu? Přesně tak. Zajímavý návrh. Zamítá. Jsi si vědom toho, že o infiltraci té základny se snažíme už celé měsíce? Jsem si toho vědom, pane. A seš si také vědom toho, že Kugelštat je posledních 48 hodin intenzivně bombardován spojenci? Ano, pane. Proto počítám, že tohle rozptýlení pomůže naklonit misky vach v náš prospěch. Ale co si zřejmě neuvědomuješ, je to, že naši přátelé v téhle oblasti pozorovali přítomnost vysoce postaveného vědce ze zbrojařského závodu, který si přeje zběhnout a zoufale prahne po azylu. Mohl by nám poskytnout velmi zajímavé informace. Kéž by. No dobrá, provedeme to následovně. Vyšleme našeho agenta, aby se spojil s našimi přáteli před Kugelštatem. Naši přátelé mu pomůžou dostat se do zbrojovky a on jim potom pomůže dostat ven toho vědce. A potom?
No a potom jim jako správný lovecký pes půjde po stopě. Tak jo. Mise čtvrtá, smrtící plány. Kugelstadt. Devs Smrtonož byl vystopován do tajné zbrojovky SVF. Je to průmyslový komplex nacházející se poblíž Kugelstadtu, města, které prošlo intenzivním bombardováním spojenců v posledních 48 hodinách. Deadheadovo Smrtonošovo spojení s událostmi na zámku Wolfenstein je nyní jasnější, ale je důležité, že jsme se dozvěděli více o tom, co vlastně je jeho divize speciálních projektů. OSA chtěla prozkoumat SVF už před měsíci, ale nebyli jsme schopni zjistit přesné místo ani se tam dostat. Skupina Kreisau nás také informovala, že nejlepší vědec ze SVF si přeje dezertovat. Zabrali tank Panzer poblíž vchodu do komplexu a budou ti schopni pomoci, aby si se dostal do zařízení. Až se spojí se členy odboje, nabídí jim pomoc bezpečnou dezercí vědce. Předběžná hlášení od dezertujícího vědce nám posílají přes naše kontakty skupiny Kreisau. Tyto zprávy hlásí existenci projektové knihy, která obsahuje informace o Smrtonošově experimentu Venom zbraně. Dobrá, musíme si pospíšit. Mimochodem, umíte si představit, že uprostřed Německa oni... Panzerfaust! Dostal jsem hlášení, že se před námi skrývá jednotka 6 vojáků a granátometčík. Musíš je zneškodnit, abych mohl jet dál. Třetí. Ale bych to dopověděl. Umíte si představit, že uprostřed Německa jen tak někdo získal Panzer. Jako, že jo? To je taková blbost. To je tak nehorázná blbost. Až mě to fascinuje. Jeď ty. Panzerfaust už mám já. Jako fakt. Skvělá práce. Danke. Pokračuj dál. Musíme najít záchranný tým. Prostě německá odbojáři, nebo teda respektive odboj německý získal jednu, asi Panzer IV předpokládám. Sejmi ho, prosím tě. Raději zničím zvonici, kdyby v ní byli další snajpři. Jo. Jak mám jenom zamalovaný tu, ten německý znak, taky dobrý. Náš tým se právě spojil s vědcem. Jsou ale pod intenzivní palbou a budou potřebovat tvoji pomoc. Tak běž! Tak běž! Jsme láskou nabití. Jiřina to je nebe, peklo, ráj. Tak jdu. Auf Wiedersehen, Deutschland. Mein Liebe! Ano, odkaz na původní Wolfenstein 3D. Mein Liebe! To docela bolelo, jenom bys věděl. Ježišmarja. Au!
brm. Náš tým se právě spojil s vědcem. Jsou ale pod intenzivní palbou a budou potřebovat tvoji pomoc. Tak ne? Javol. Žádné zdržovačky. Stojím. Jo, dobrý. Ještě lepší. To se vůbec nepovedlo. To bylo spíš tak jako, že LOL, zapomněl jsem na něj. A když už tu jsem. Oh. To bylo naivní, no, já jsem šel pro něho znovu. Au. Dobře, to bylo hloupý. Života, že? Vědec je v bezpečí, ale narazili jsme na tvrdý odpor nedaleko zbraňového komplexu. Jedeme tam! Díky za pomoc. Teď no už se o vědce postaráme. Ty raději pokračuj. Tak já teda budu raději pokračovat, hoši. Potřebuje tvou pomoc, dělej! Jo, už jdu. Nebože nadržení, tyjo. Zatracení ti, co? Bojáři. Jako fakt. Kde jsi tu vzal, ty hovne? Mají, všiml jsem si. Už dlouho nevydržím, dělej! Aj. Ne, toto není ten správný quick save. Jsem pod palbou a mají dokonce protitankové střely, dělej! To si robíš srandu. Jsem pod palbou a mají dokonce protitankové střely, dělej! Dlouho nevydržím, dělej! Vyzal jsem si to. Jdeš dovnitř. Hodně štěstí, voják. Tak jo, na toho plamenomečíka zapomeneme, jo? Vytáhni to!
když je někdo plamenomet, tak jak umře, tak medic. Dobrá, mám jít asi dovnitř. Oh yeah. Bombardování továrny. První část průmyslového komplexu SVF je zbrojovka. Byly tady vyrobené různé těžké zbraně a letadla ještě před bombardováním. Tajná služba zjistila, že tady byl také jeden z bodů výroby nacistické nové Venom zbraně. Tato zbraň má prý neuvěřitelnou palebnou sílu a pokud je aspoň z půlky tak mocná, jak se říká, je obrovskou hrozbou pro spojence. Dezertující vědec potvrdil hlášení, že se někde v továrně nachází projektová kniha Venom zbraně, která obsahuje veškeré technické informace a parametry o zbrani. Oh yeah.